Ahoj děti, dnes se opět podíváme na slovesa. U sloves už dovedeme určit osobu, číslo a čas. První věta. Jirka chytal včera ryby. Vyhledej sloveso a urči, která z těchto tří odpovědí je správná a patří k slovesu v této větě. Víme, že chytal ryby Jirka, tedy on chytal, sloveso je chytal, je ve třetí osobě čísla jednotného a chytal včera, je to tedy čas minulý. Správně byla tedy tato odpověď. Druhá věta. Všichni touží po jarním sluníčku. Najdi sloveso a urči, která odpověď z těchto tří je správná. Sloveso je touží, řeknu si, oni touží po jarním sluníčku. Je to tedy třetí osoba číslo množné a touží právě teď, tedy čas přítomný. Správná byla tedy tato odpověď. Jdeme na další větu. Karel IV. Řešil spory jednáním. Najdi sloveso, vyber správnou odpověď. Sloveso je řešil. Kdo řešil? On, je to tedy třetí osoba. On řešil třetí osoba číslo jednotné a řešil v minulosti, tedy čas minulý. Správně je tedy tato odpověď. Ty se včera hlasitě smál. Najdi sloveso, určí ve které osobě, čísle a čase je. To sloveso je se smál, zvratné sloveso, a už zájmeno nám napovídá, že se jedná o druhou osobu čísla jednotného. Ty se smál, je to tedy druhá osoba číslo jednotné a bylo to v minulosti, bylo to včera, je to tedy čas minulý. Správně je druhá osoba číslo jednotné, čas minulý. V prázdninách budu odpočívat. Najdi sloveso a vyber, ke které osobě, číslu a času patří. Budu odpočívat. Já, sloveso je budu odpočívat. Já budu odpočívat, je to tedy první osoba, číslo jednotné a čas budoucí. Bude to třeba až za měsíc. Správně je tady tato odpověď. Máme tu ještě další úkoly. Doplň do věty vhodné sloveso v čase budoucím. Věta zní: na tabuli příklady do matematiky. Jaké sloveso se sem hodí? Jaké můžeme doplnit? Nezapomeň, že má být v čase budoucím. Přemýšlej. Můžeme tam například plnit. Na tabuli napíšeme příklady do matematiky. Zvolili jsme sloves napíšeme, je opravdu v čase budoucím. Do této věty máme doplnit vhodné sloveso v čase přítomném. Za oknem jarní slunce. Přemýšlej, jaké sloveso by se sem hodilo. Nezapomeň, že musí být v čase přítomném.
můžeme napsat za oknem. Září jarní slunce. Září je sloveso v čase přítomném. Poslední věta. Do této máme doplnit sloveso v minulém čase. Věta zní před rokem nové přátelé. Přemýšlej, jaké sloveso sem doplníš. Nezapomeň, že má být v minulém čase. A můžeme například napsat před rokem jsem potkal nové přátele. Hezký den.